Strana 22, cvičení 4, opět vypočítejte. Tak co budeme počítat příklady na dělení, ale tohle je nějaké divné dělení. Ta 82 není v násobilce 9, jo, ono je to vlastně dělení se zbytkem, takže co já musím v tuto chvíli hledat? Nejbližší nižší násobek čísla 9, takže to je 81, to vydělím, 81 děleno 9 je 9, a kolik chybí do 82? Zbytek. 1. Vzpomněli jste si? Tak tohle to už potom zvládnete sami. To je samé dělení se zbytkem. A tady pozor. No, tak na co si tady musím dát pozor? Co má přednost? Nejdříve se počítá závorka, když tam je. Potom se počítá násobení a dělení. A to má přednost před sčítáním a odčítáním. Jo? Takže tady je násobení, takže 9 krát 4 rovná se 36 plus 6 rovná se 42. Tak, to byly ukázky, teďka vy chvíli počítejte, přerušte si video a já vám za chvíli řeknu nebo ukážu řešení. Jo? Tak už jste si zase zapnuli video, tak se podíváme na řešení. Tak, co bylo tady nejbližším nižším násobkem 7x5 35 a ty 4 do 39 je zbytek. Tak 5x9 45, nejbližší nižší násobek 48, čísla 9 a kolik chybí 3, ano, takže tady bylo 49, protože 7x7 7 je 49 a ještě 5 chybělo, 9x3, 27, tak to bylo jednoduché a tady 18, nejbližší, nižší násobek čísla 2 a zbytek 1. Tak, tady to máme správně a jak to bylo vypočítané tady. Takže tady byla závorka, měla přednost, to je 10, 9x10, 90. Co mělo tady přednost? tady násobení, takže 40 x 3, 4 x 3, 12 a 0 k tomu a B 195 bez 120, takže to je bez 100, bez 20, 75. Bezvadný, takže tohle byly první příklady. No a teď se dejte do těchto příkladů, takže zase si na chvíli přerušte video a za chvíli ukážeme řešení. Zapnuto, vypočítáno tak se na to jdeme počít, podívat a vypočítáme. Tak, závorka měla přednost. 2,50 x 2, 5 x 2, 10 a 0 k tomu. Tak, tady násobení mělo přednost. 6 x 5, 30, 0 k tomu, 300. A tohle je 406 bez 300, takže bez 300, 106. Tady závorka 70, 8 x 7, 56, 0 k tomu, 560, jak se počítalo tohleto. Závorka přednost 80 děleno dvěma, čili 8 děleno dvěma, 4, 0 k tomu 40. Závorka má přednost 50, 7 x 5, 35, 0 k tomu 350. Žádná závorka není. Násobení má přednost 6 x 2, 12, 0 k tomu a 70 potom ještě navrh 190. Měli jste to správně? A pokud ne, no tak nevadí, přijdou další příklady, na kterých si to všechno budete moct ještě zdokonalit.